rozhovoru vítám paní Luci Vidlichovou, starostku Zákolan. Dobrý den. Dobrý den. Já se vás na začátku zeptám, jaký je váš vztah k Antonínu Zápotockému? Já myslela, že se mám bavit o dopravě. Tak víte co, to je strašně složitý, asi by to bylo jako na delší téma. Tak jako je to představitel komunistického režimu, se kterým samozřejmě jsme se všichni s radostí rozloučili v roce 89. A je to člověk, který má ve svém životopisu jako řadu věcí, za které asi bychom se dneska my styděli. A v podstatě, když se probíráte těmi historickými dokumenty, tak je tam doloženo, že skutečně podepsal i rozsudky smrti. Takže to už není jenom takové to povídání o tom, jestli někdo jako to myslel dobře nebo nemyslel dobře, jakmile jde o život a vlastně vy ho máte v rukou a uděláte něco takovýhleho, tak už je to prostě pro mě taková určitá hranice, ze kterou já se ztotožnit ani omlouvat moc nemohu. Ale nicméně jsme v Zákolanech, je to místní rodák, já jsem se sem nastěhovala před pár lety a i když jsem starostka, tak nemám vlastně jako aby ambice najednou prostě něco radikálně řešit. Já pevně doufám, že se o tom budeme bavit, o historii, o tom, co Zápotocký byl a nebyl a že v nějakém souladu dospějeme jednoho dne k řešení, třeba tady tu sochu mít taky nebudeme. Dobře, tak to byla otázka na úvod a teďka se přesuneme k dopravě, což je hlavní téma tohoto rozhovoru. Zákolany jsou obec s asi 600 obyvateli. Máte tady vlak, vlastně dva vlaky. A jezdí tedy autobusy a já se zeptám, k čemu vlastně je hromadná doprava pro takhle malou obec? No tak víte co, to je strašně důležitá otázka, jo? Nebo, protože zaměstnání v obci není. Není tady ani vlastně druhý stupeň, natož potom teda střední školy. Takže vlastně všichni obyvatelé jsou závislí na tom, že se musí někam dopravit za obživou, za školou. A v podstatě dřív to bylo zvykem, že chodili lidi i třeba, já nevím, 5 kilometrů pěšky, dneska prostě nechodí. A i z důvodu toho, že je zvýšená automobilová doprava a prostě to dítě nepustíte. Do toho provozu, jak je teď, tak nepustíte dítě dál než prostě tady úplně bezprostředním blízkosti. A vlastně všichni si zvykli na to, že každá rodina má jedno, dvě, v podstatě dospěje dítě do 18 let a i 3 auta. A ono je to neúnosné. Je to neúnosné i pro naši vesnici, pro dopravu a samozřejmě i pro ty města, kam potom ty lidé dojíždějí. Jako já sama mám půl rodiny v Praze, jezdím tam velmi pravidelně, vím, jaký to je tam dojet a jaký ještě horší je tam zaparkovat. Takže ta veřejná doprava, tohle jako je škoda, že jsme přeskočili jako docela hodně let, protože ona nějakým způsobem fungovala. Pak se to zhoršovalo a lidi na to reagovali a zdražovalo. To je taky druhá věc, jo? Protože když máte zaplatit 60 korun za cestu někam a autem vás to stojí 50 korun za benzín a ještě jste tam rychleji, tak samozřejmě ty lidi uvažují ekonomicky. Takže jako většina lidí si prostě nakopla auta, přestala jezdit tou hromadnou dopravou a vlastně dostali jsme se do situace, jak jsem říkala, že prostě jsou zaplněné silnice, zaplněné parkovací místa, jak v Praze, tak ale i Kladno, už je dneska problém zaparkovat, takže veřejná doprava jednoznačně prostě má budoucnost, věřím tomu, že má. No dobře, a vy tady máte teda tu vlakovou trať, která má zrovna dneska výluku, ale běžně jezdí z těch velkých měst, což jsou Kralupy nad Vltavou a Kladno, tak k čemu tady jsou ty autobusy navíc? No, my máme sice vlakovou, jak správně jak jste řekl, tady jsou dvě dráhy, ale ta jedna ta je v provozu akorát cyklováček přes sezonu o víkendech, takže ta prostě do práce, do škol to vůbec nefunguje. A ta druhá je do Kralup a z Kralup s přestupem do Prahy. Ale my jsme 3 vesnice a z Trněnýho Újezdu a z Kovár vlastně sem zase musíte dojít pěšky. Jo, a přesně jak jsem říkala, je to samozřejmě lenost, jo, protože to je 2 kilometry, jo, ale dneska přece jsme zvyklí jako přijet někam a dojít nějaký kousek, ale ne s taškama běžet ještě 2 kilometry jako do kopce na Trněný Újezd. Jo. To si myslím, že hlavně není důvod, jo, protože pokud se jako ta doprava dobře vymyslí, a teď máme celkem jako nakročeno, protože probíhá jednání i mezi vlastně SŽDC a právě ROPIDem a tak, tak vlastně proč nevymyslet něco, co funguje? A když to bude fungovat, tak lidi to budou mnohem víc využívat, čo? Protože když to bude pro ně pohodlný, jako těžko můžu někomu nabídnout, ať nechá doma auto, veme děti a jede na nákup pěšky 2 kilometry na nádraží, pak s přestupem na další nádraží a pak se stejnou cestou vrátí. To vám jako dneska už nikdo neudělá, to by prostě ta doba je jiná, jo. Takže my musíme nabízet něco, co je pohodlný, co je levný, co je rychlý a pak lidi nechají doma auto. No a to je teda vlak nebo autobus?
No tak vzhledem k tomu, že vlak je bohužel nevede na Trňák, jo, tak pro ten Trňák je nutný autobus. Jo. Kolej asi už stavět nebudem. A ten autobus je prakticky, jako, ono se to právě i takhle teď je to myšlený, že se to bude kombinovat. On ten autobus, ta nová linka, kterou jsme dneska teda slavnostně otevřeli, tak stejně není přímá do Prahy. My stejně musíme přistoupit buď v Holubicích na další autobus, anebo potom v Lipčicích na vlak. Takže ten vlak jako je fajn, já jako mám vlaky ráda, ale zase opět musíte se k němu nějak dostat. A je tady zastávka, je tady vlastně funkční jenom jedna. Jako dřív byl ještě v Kovárech, jako v Trněném ujezdu nebyl nikdy vlak, ten je na kopci, tam prostě ty koleje nikdy nevedly. Dobře, tak teď se přesunu k dnešku, nebo v sobotě, kdy bylo zaintegrováno Kladno a tady se spustila ta nová linka 456 a ty všechny ostatní linky byly taky zapojené do systému PIT. Vidíte v tom nějaký velký přínos proti tomu minulu? No určitě v tom vidím přínos. My jsme právě za tu linku novou jsme strašně dlouho usilovali, přemlouvali jsme právě kraj, protože tam šlo o to, aby lidi z Trňáku nemuseli dojít 2 kilometry pěšky, respektive oni právě pěšky nechodili, sedli do auta a odjeli tam do Holubic a tam už je ten pražský přímý spoj, ta 316. A o to jsme usilovali strašně dlouho, protože to šlo skutečně jenom o propojení ještě nebo prodloužení o 1,5 kilometru o 2 kilometry. Jo. Takže to se nám vlastně teď podařilo a navíc k tomu ještě přibylo vlastně ta možnost dojet až do Lipčic. Jo, takže si lidi můžou vybrat, buď se přesunou teda právě v těch Holubicích, dojedou na Veleslavín, anebo pojedou do Lipčic a tam se vlakem dostanou do centra přímo na Masaryčku. Že jo? Takže to je vlastně pro lidi, kteří spíš směřují jako do centra, tak je to určitě zajímavější a časově jsme to spočítali, že vlastně to, že je to velmi podobný. Akorát si musíme na to zvyknout. No. A to znamená, že vy jste mi teďka popsala, že jste ráda za tu novou linku, která tady nejezdila, ale krom toho ta změna s tou pražskou integrovanou dopravou přinesla i nějaký integrace lístků a takhle. Tam něco pociťujete? Já, víte co, my si na to musíme trošku zvyknout, jo, protože každá novinka vždycky, než se zavede do praxe, tak se lidi ptají, kde mají ty lístky koupit a jestli to je levnější a jestli je to dražší. Ale minimálně dneska, teda dámy, tady, co tady sedí na návsi a vyzkoušeli si dnešní jízdu, tak to jsou všechno paní nad 70 let a dneska poprvé v životě jeli zadarmo. Takže i kdyby tohle, tak je to skvělý. Tak ale to nebudou jezdit potom zase zadarmo. Budou, to oni nad 70 let pět právě má všechno zadarmo, že jo. Když to, tyhle ty kladenský, ty původní autobusy, všechny, to jsme museli platit. Zlevní se nám to. Ty propočty jako jsou jednoznačně, hovoří pro ty, kdo jezdí denně do škol, do zaměstnání a kupí si ty měsíční, tak se jim jednoznačně zlevní doprava. A jaký je teda váš vliv na to trasování linek, který tady vlastně pro vás organizuje kraj? Tak tady probíhalo jako celá řada diskuzí, debat. Víte, co to není takový, jako my chceme to, ale a takhle to bude, ono se muselo jednat s celou řadou obcí, které jsou při cestě, že jo, na oba směry, jak do Slaného, tak zase do Lipčic, protože některé ty spoje vozí děti do školy, ze školy, to se všechno musí zohlednit a není to vůbec jednoduchý a musím opravdu jako s klobouk dolů před lidmi, kteří tomu rozumí. Jo, i právě na ty vlaky, aby to bylo návazný. A jsou takový specialisti, jak na tom kraji, tak i v Ropidu, ale musím pochválit i teda chlapce se společnosti Přátel veřejné dopravy, protože ty mi v tom byly hrozně nápomocný. A právě v těch bodech, kde já jsem třeba už nevěděla, jak to vlastně řešit, tak oni vždycky přišli s nějakým návrhem. A ti mě vždycky pomohli, že, protože jsi měl argument. Jo. A to znamená, že kraj s váma chce spolupracovat nebo vás bere spíš jako malou obec, jako přítěž? Ne, musím říct, že to jednání probíhalo velmi vstřícně. Ta jednání probíhala i v letech minulých, ale pak se na nějakou dobu odmlčel kraj, asi měli svých starostí dost a najednou vlastně se ukázalo, jako, a asi podle mě v souvislosti i právě s těmi parkovacími zónami na Praze 6, jo, protože tam najednou i ta Praha jako pocítila, že prostě že už ten nával jako to nezvládne. Jo. Takže se dohodla právě Praha s krajem, že to budou řešit společně a to je prostě nezbytný, že, protože to je tak úzce propojený všechno, že bez těch společných jednání by to vůbec nešlo. A vy nepřispíváte na provoz autobusové dopravy? Ne, my nepřispíváme, no. Že to platí všechno kraj? Zatím to platí všechno kraj. Mm-hmm. Ještě se zeptám, jak funguje hromadná doprava o víkendu u vás? Ty víkendy jsou slabší. Tady zrovna ta 456, ta zatím nepojede vůbec. Takže jsme domluvení, že uvidíme, jak se uchytí, jestli budou lidi využívat, když budou využívat hodně, a to znamená, že se vyplatí, jo.
tak si myslím, že může nastat čas, jako kdy budeme třeba chtít, aby se řešil i ten víkend. Víkendy jsou vždycky horší a všude v celé republice. Ono zase, jako člověk nemůže chtít všechno upřímně, jo? Jako ono by se nám to líbilo, ale když vám potom ty dopravci řeknou, kolik stojí kilometr, tak my, kdybychom si ho zaplatili, tak nám tady budou jezdit, že jo? Ale to bychom dali celý obecní rozpočet za to, aby jsme se dostali v sobotu do Prahy, tak to zase máme jiný priority. Na to jsem se chtěl s těma dopravcema zeptat, na té linice 456 je projektantsky zajímavý, že ji provozují dva dopravci, to není úplně běžná věc ve Středočeském kraji. Pociťujete nějak tuhletu technickou věc? No trošku mě to, právě ta původní jednání byla o tom, že sice to budou dva dopravci, protože vlastně se propojily dva úseky, jenom ta mezera mezi nimi se jako zaplnila. A bylo nám slíbeno, že vlastně cestující to nepocítí. Teď vlastně jsme zjistili, že se nějakým způsobem nerozumím tomu, z technických důvodů nejsou schopní jezdit tu trasu komplet, ale střídají se právě tady u nás v Zákulanech. To znamená, že když někdo pojede ze Slaného, tak tady vystoupí a hned nastoupí do druhého autobusu jako toho druhého dopravce. Ale bylo nám slíbeno, že teda je to opravdu jenom technická záležitost, která se má odstranit a snad se v nejbližší době odstraní. Ono to není ani tak problém třeba pro mě nebo pro vás, jo. Ale když jede paní, oni tam jezdí na nákup, takže mají plný ruce prostě něčeho, mají hůl a teď je donutíme prostě vystoupit a nastoupit, jako tak to mně přijde trošku jako nekomfortní, no. No a co ta trať teda 121 z Prahy do Slaného, kde dneska nic nejezdí? Myslíte vlakovou? No a vlakovou tráť, jak je ta zastávka, Zákolany zastávka, no. Jak vozí Karosin? Nebo kterou myslíte? No tam nic nejezdí tady, tu máte jednu trať z Kralu do Kladna. No. A pak tam jak jezdí cyklohráček, ten tam teda jezdí, no, tak tam jinak nic nejezdí. Tam nic nejezdí a to jako není otázka na mě. Jako velmi mě zajímá, jako proč tam nic nejezdí, když tam může jezdit cyklovláček. Teď je zrovna teda výluka, jo. Protože tam se vozí Karosy na letiště. A v sezóně teda v letních jako měsících tam jezdí ten cyklováček, ale proč tím nemůžeme jezdit my? Jako, je pravda, že mi teda kolegové tady právě ty, co se zabývají tou dopravou, říkali, že vlastně ona je to dost dlouhá trať. Kdyby se mělo stavit potom ke každý vesnici, ten cyklováček je výletní vlak, takže vlastně ty lidi, co tam nastoupí, tak jako jejich jako, plánem je se projet krajinou, koukat se z okna, jim jedno je, že to jede třeba hodinu. Jo. Ale proto běžný dojíždění si nejsem jistá, jestli by to jako nebylo moc jako dlouhý, nevím. Ale zatím na to jako nedošlo ještě, abychom teda zprovoznili tuhle trať i v roce běžným. Dobře, tak já se vás ještě nakonec zeptám, jak často jezdíte hromadnou dopravou sama? No já málo. Já teďkon jsem začala jezdit právě tímhletím autobusem. Ještě teda, než protože ta linka funguje teďkon od soboty, tak jsem občas jela, ale pro mě to znamená jet autem teda do Holubic, jako sednout na autobus, odjet do Prahy, tam si něco vřídit a vrátit se zase tímhle způsobem. Jako někdy to, mně se to líbí, jako baví mě to, protože sedíte v autobuse a máte 40 minut čas prostě jen tak si přemýšlet, jo. Takže jako si hrozně moc slibuju o to, že až budu moci jezdit úplně jako až tím vlakem takhle, tak se na to těším, že si sednu ve svý vesnici, protože já mám dům v Trňáku, jo. Takže si vyjdu z domu, pěšky dojdu na autobusovou zastávku a dojedu prostě do Prahy, tak to mi přijde úplně skvělý. Tak se na to těším. No, tak vám přeji hodně štěstí. Děkuju. Děkujem. Vážení diváci, doufám, že se vám rozhovor z dopravního dne v Zákolanech líbil. Na velice podobné otázky jsme se ptali i Ondřeje Kališe, vedoucího Sdružení přátel veřejné hromadné dopravy a projektanta, který pomáhal plánovat tady ty linky v Zákolanech. Takže pokud jste ještě tento rozhovor neviděli, tak neváhejte kliknout sem, nebo si ho najít třeba na našem kanále na youtube.com/metrobus.cz.